Jo lidi, já jsem Demenčes a vítám vás u dalšího videa Eurotrack Simulator. 3, 2, 1, teď. Na skřínce! Na tý za dveřima! A vrhneme se do... 3, 2, 1, teď. No to. Si dál závody. Nemůžu chytat. 3, Natáč. 2, 1, teď. Dík, no. Já se omlouvám, na chvilku zastavím. Pojď, jdeme, pojď. 3, 2, 1, teď. Já se to dám. Nebylo, že to je dobrý. Pokračuj. Já bych šel do endu, ale ještě předtím 3, 2, 1, teď. Teďka potřebujeme dynamik. 3, 2, 1, teď. Že? Není. Už je hodina půl. Jasně, jo, to není tvůj budík. A je to můj. Je můj. Není. Když to máme na půl. No, ale bude to u mě. Nebude to tam. Jo, ale nebude to na tvý poličce. Tak asi ho beru. Dívej. Se máš nevylezeš. To nevylezu, protože jsem se to převrátil. Takže budeme dost. No, jo. Si do vlastnatý nesmetu. Takže jo. Ne. Už jsem docela hrál, už jsem docela tuní. Já jdu tvořit to tam. Co to došlo? Ty už chlápanočka. Takže takhle vypadá mi teďka vezu auto, ty vole, z pravěku. A jdu na to. Prolezu autem. Jsem duch silniční. Jdu na to. A dívejte, něco ukážu, co jsem dneska stal. Když se takhle rozjedu, tak tě auta můžou spadnout a dám takhle to dozad. On začne rychle brzdit a úplně to začne tu doma dozad. Je 8:40, jakoby v Eurotracku. Mě rušil benzín. A já si říkal, že musím natankovat. Ne, jede. Jedu. Teď mám zarachamu, no bude to ještě tak, no, chvilinku to bude ještě. Ty nahoře, že tady na těch benzinkách se nedá vyspat. Dá? To buď ukázat. To se moje brýle. Hrozně. Já to nevidím. Já to vidím. To se koukám na videu, budu prostě tisíce. Nahoru. To dá stáhnout. Je to jako Need for Speed.
Já ti řeknu, jak se to jmenuje, Light Dover, nebo je to takový. Kravina. Karolina se to nejmenuje. Ty jsi debil. To je Magor. No teď... Lidi, já se za tohle omlouvám, protože mě to... No, ještě mi tam vyjde. Dík no. Ježišmarja. Mě trestáš. Bez nevím kamery, vlastně jsem měl podívat na ten návěs. Legend map a já bych to tady ukončil, protože už nemůžu na telefonu, už jsem tam přes. No ještě ne vůbec, vlastně jakoby. Ještě minutu. A tady bych to chtěl ukončit. A zítra by měl být stream na Twitchi. Ne na Twitchi, na YouTube by měl další díl Minecraftu a bez Dave. Je teď já to nejde dát spolu, takže nevím, jak to dopadne. Každopádně já doufám, že se vám toto video líbilo. Když tak ohodnoťte like. Ty vole, co zase teď. Tak já bych to tady teda ukončil. No tady ne, tak popojedeme ještě. Tady mě někde zastavím a už to ukončím, protože už set. Ještě mám povinnosti, jako je škola. Jsem teďka 6. třídě, ještě horší. No tady, když tady nebudou svodit, tak tady ukončím, jo, třeba tady. Nejdu už tady nahoru. Jsem úplně na... Je to tak trochu klouže. Já kloužnu, že? No to je. Prší, mám 6 000. Jedu deštník do Prahy, takže podíváme se, kde jsme. Já jsem to teda ta šipka, jedu do Prahy, takže to mám zhruba nějakých... Tady by měly být napsaný i míle teda. Jakoby. Za 1000 a vezu job jakoby auta. Takže já doufám, že se vám toto video líbilo. Když tak ohodnoťte lajkem a já se na vás budu těšit dalšího videa a čau.